Takže nazdar lidi, já jsem Extra, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát vidíte opět u naší oblíbené hry Undertale. Pokud jste tam a pánové neviděli ještě můj první sérii z této hry s tím dobrým koncem, tak si určitě zajděte Mexitron Undertale a najde vám to moji sérii asi z doby před 2 lety. V každém případě toto už je druhý díl. V prvním díle, jak víte, se nám povedlo zabít Toriel a tentokrát odcházíme z katakomb směr vesnice Snowdin. V každém případě užijte si video, zanechte prosím vás palec nahoru a jestli chcete, tak mrkněte na web mexitron.cz, jsou tam trička a náramky. A teď už vážně mějte fajn den a užijte si video. Dobře. To bylo dost drsný, bylo to dost těžký pro mě, ale nakonec jsem to teda zvládnul. No nic, dotáhneme to do konce, ale ještě předtím, než odejdeme z ruin, tak musíme zabít pár dalších monster. Co to máš ze 7 Days to Die? Co myslíš, co mám ze 7 Days to Die? Nevím, jak to myslíš. Jo, to máš ze 7 Days to Die, jo takhle, já jsem to přečetl špatně, jo, no to bude z toho. Ale nikdo nepřišel. Dámy a pánové, tohle je ten moment, zabil jsem nějakých 20 monster asi a jsem skoro na levelu 5, kdy víte, že jste zabili všechny. No, musel jsem si nakonec loadnout save před tutoriel a vrátit se ještě, takže teďka jdu zabít znova ještě trošku drsnějším způsobem, takže to bude něco pro fajnšmekry. Ale nikdo nepřišel. Dobře, tak to střihneme k Toriel. A hele, už jí zrudly očka. Škoda. Ještě jednou. A tohle je ten moment, kdy nás Toriel začala litovat. Vím, že chceš jít domů, ale... A jak se jí to nevyplatilo. Ty... V ten nejméně vhodný moment, kdy jsem byla nejzranitelnější. Zrovna když jsem si myslela, že sem nepatříš. Ale ty vážně nejsi jiný, než ti ostatní. Zdržte se prosím nějakých komentářů, že to hrajou na genocidu, jsem z Růda, já vím, ale my na pacifistu už jsme to odehráli, takže musíme to zkusit i takhle. Tak to bylo smutný. No dobře, tak jo, pokračujeme ve hře. Ven z ruin, před ničím se nesmíme zastavit. Čeká nás ještě hodně práce. Novida, koho to potkáváme? Ty nejsi člověk, nebo jo? No, ty jsi tak trošku prázdný uvnitř, jako já, popravdě. Ty jsi Citron, že? Tak se asi setkáváme po těch letech. Jsme neoddělitelní. Chci se stát tou nejmocnější. To je můj plán. Mocnější než ty. A tvoje ukradená duše. Pojďme zničit všechno tady dole. Každého v těchto těch veselých vzpomínkách. Všechny proměníme na prach. Úžasný nápad. Nejenom tady, ale i na povrchu. Protože naším cílem je skutečně dostat se odtud pryč. Krom toho zabíjení a těžko říct, jak to pak dopadne s lidmi tam nahoře. S námi vlastně, co sledujeme tohle video. Ku podivu není moje nejoblíbenější postava, ta, kterou potkáme teď. I když teda miluju Sanse, jako je bezvadnej. Aha, už jsme mohli vlevo vidět. Pamatuju si, když jsem to viděl poprvé na Let's Play, to bylo trochu děsivý. Hele. Každou chvíli. No jo, a už jde. Ale žeru ho. Hned pod Toriel, nejoblíbenější. Člověče. Ty nevíš, jak by si měl pozdravit svého nového kamaráda? Otoč se a potřes mi rukou. Jo. To je takový starý trýček. A vždycky je to sranda. No, v každém případě
aspoň máš důvod se smát. Nebo celkově projevovat emoce. Aha, slečinko, ty vážně víš, jak si vybrat, nebo ne? Aha, no dobře, to je v pohodě. Každý má svůj smysl pro humor. Já jsem Sans. Sans, kostlivec. A popravdě bych zrovna teď měl být na hlídce, jestli se tu nepotulují nějací lidé, ale... A, však víš. Vůbec mě to nějak nezajímá, chytání lidí. Ale můj brácha, Papyrus. On je úplně fanatik do lovení lidí. No a popravdě, to je vlastně on, tamhle. Mám nápad. Projdi touhletou malou bránu věcí. Jo, jasně, rovnou skrz. Míš, můj brácha udělal ty jednotlivé mříže daleko od sebe, takže lze projít. No a rychle, schovej se za tu zvláštně tvarovnou lampu. A, aha. Tak pravděpodobně nemusíš. Sansi, našel jsi člověka? Ano. Opravdu? Wowi! No tak to je úžasné! A... Tak to se nějak vyřešilo, ne? No, co? Aha, další super důvod, proč jdem na genocidu, je, že tady potkáme úplně jiný dialogy, to je skvělý. No, dokud nemáš modrý očičko, tak v pohodě. Můžu se tady zkusit schovat? No, už asi ne, už je pozdě. Tak jo, odložíme si něco? Asi ne. Takže Sansi, ukážeš mi toho člověka? Chci se podívat zrovna teď, protože to udělá můj neděli naprosto úžasnou. A nebo moje úterý, no, aspoň dobrým. Ty máš zase ten jeden stejný outfit? Jo, ale můžu si nagelovat vlasy. Jo, dobře, dobrý nápad. Řekni, proč se nepodíváš tamhletím směrem? To překvapení prostě, poprvé vidí člověka za život. Tohle byl jeho úkol, jeho sen. Jak se dostat do královské gardy? Sansi, o můj bože. Ježišmarja, mě se motá hlava, na co se to dívám? No v pohodě, klídek. Vydrž. Ježišmarja, ty... Počkat. Ty mi říkáš, že se podívám na ten kámen? A to, co je před tím kamenem? Ježiši, to vůbec nevím, co je. No dobře, to není kámen. Není to kámen? Ale ne. To je ten proces eliminace. To znamená, že to je člověk. Člověče, připrav se na velký překážky a malý překážky. No prostě nebezpečí, hádanky, všechno možný a trable. Budeš chycen a další zábavné aktivity. Tak je uvidíš. A pokud se ho pohážíš, to jde na tebe. Ně. No, tak nakonec to nebylo zase tak špatné, ne? Jen mi řekl, že mě zajme. V pohodě. Tak jo, zajdeme ještě sem nahoru, protože tady jsme nebyli. Mimochodem, kdybyste někdy nemohli najít dost monster, psal mi to tady Cool Skeleton na streamu, tak stačí, když vydržíte takhle šipku nahoru a dolů a ono vám to nějaké monstrum najde. Případně můžete takhle chodit dokola a něco vám vyskočí. Ale myslím si, že teďka jsme v části hry, kde ještě monstra nejsou, respektive zrovna na mapě, kde teďka na nás nic vyskočit nemá. Aha, jasně, je to prut připevněný k zemi. Můžeme ho ponořit nebo ho odtrhnout, ne, můžeme něco vytáhnout. Jasně, vypadá to, že tady je fotka nějakého divně vypadajícího monstra. Zavolej mi, tady je moje číslo. Zhodl ses nezavolat. A nebude to náhodou otec Sanse a Papyra tady? Já myslím, že tady mu přesně můžete zavolat, nebo on může zavolat vám. No to je jedno, necháme to být, budeme to hrát normálně, na normální genocidu, nemusíme odhalit všechno, pokračujeme dál. Icecap, toho jsme ještě nepotkali. Fešák. Ale nevydržel. Dobře, v každém případě na tu fotku asi stejně zavolat nejde. Zkusil jsem s tím interagovat i s telefonem. Prostě je tady nějaká šance, že vám zavolá Gaster nebo někdo, kdo s ním chce mluvit, když jdete tady nahoru, ale to teďka necháme být. Dobře, pokračujeme dál. No, vůbec se nehýbej! No jasně, víte, kdo tady bude? Pesando! Hýbnul se tady někdo? Nebo je to jenom má představivost? Vidíme jenom věci, co se pohybují. Hej, nemůžu se přestat třást z toho všeho. Kdo pak tu je?
No vydá. Dogo. Hele, myslím, že kdyby si zůstal dnes doma a nešel do práce, dopadlo by to s tebou daleko líp. A nehýbat se, jasně, v tom je ten klíč úspěchu. Dává to smysl. Tak jo. Kdybychom kohokoliv ušetřili, tak zrušíme genocidu, takže to nemůžeme. No, někdo tady kouřil. Oh, někdo tady kouřil do brůdky pro psy. Pro boha, to se dá. To jsou věci. Ještě skočíme k té cedulce. Skočíme. Dojedeme. Jasně, na sever led, na jih led, na západ led. Oh, na východ Snowdin. Tak skočíme ještě na sever teda. Oh, Sněhulák, můj kamarád Sněhulák. Ahoj, já jsem Sněhulák a nemůžu se hýbat. Oh, cestovateli, víš, pokud by si mohl, mohl by si vzít kousek mě a vzít mě sebou. No, jasně. Ještě kousek? Oh, člověče, co pak to děláš? Už ze mě brzy nic nezbyde. Sebral jsem další Snowman Piece. Víš, já jsem přišel tentokrát z jiného důvodu, než v tom minulém ranu. A nechci, aby tady zůstali jakýkoliv svědci. Hmm. K ničemu sloužící hromada sněhu. Tak to má být. Jdem dál. Musíme zabít 16 monster, než budeme bojovat s papírem, ale toto ještě není souboj. To je až po Snowdinu, takže v pohodě. O, ty jsi tak líný! Celou noc chrápeš! Myslím, že se tomu říká prostě spánek. Výmluvy, výmluvy! Ale ne, člověk dorazil. Za účelem toho, abych tě zastavil, můj bratr a já jsme stvořili pár hádanek, přes které se nedostaneš. A myslím, že tohle tu shledáš opravdu šokující. No, aby si viděl, je neviditelná. Dobře? Tak to musel být vážně kulturní šok, když si tohle nepochopil. Přišel si na to, odkud jsem přišel, a víš, já mám rád tradice a trpění skrz nejrůznější hádanky. Takže, takže běž zase zpátky a ježiš koté. Proč nemůžeme prostě dostat člověka, který má rád hádanky? To jsem měl rád ten minulej run. V každém případě musíme se pokusit určitě potkat i nějaký nepřátelé, protože ještě nám jich zbývá pár na poražení, takže... Člověče, doufám, že jsi připravený na... Sanci, kde je ta hádanka? Je rovnou tady před tebou, na sebi. Věř mi, není žádná šance, aby se skrz to dostal. Budu ten zlý. Sanci, to neudělal vůbec nic. Hupsi. No možná jsem tam měl dát radši Junior Jumble instead. Možná jsem tam radši měl dát křížovky. Cože? Křížovky? Konečně něco, na čem se můžeme shodnout. To se taky liší hodně, tenhle dialog. Hustý. No, pravděpodobně nemáš rád asi křížovky. No, já taky ne. Dobře, v každém případě jsou zábavnější věci. V každém případě máme tady zase myšku. A ještě mrknem sem. Jasně, zpráva od papíra. Člověče, prosím, užij si tyto špagety. Tyhle ty špagety jsou tak trošku past, ale... víš co, je to na to, aby tě to přemohlo. Takže, když budeš moc, se zaobírat tím jídlem, tak si úplně neuvědomíš, že nepostupuješ a to znamená úspěch pro velkého papíra. Jo. No, proč to milé? Dáme si špagety. No, je to tak studené, že se to přilepilo ke stolu. Oni něco s tím prostě mají, no, s tím lepením ke stolu. Proč ne? Proč ne? Jasně, je to nezapojená mikrovlnka. Aha, všechny nastavení říkají špagety. Dobře, ještě zbývá 13 dalších. Pokračujeme dál. Se blížíme ke Snowdinu pomalu. Teda ještě nás čekají takový psí strážci, ale dojdeme k tomu. Počkat, tady je myslím něco schovaného někde. Nebylo to tady někde schované za nějakým kamenem? Nějaký switch nebo něco? Možná to ještě najdeme. Nevadí, pokračujeme dál. Prý je to jeden ze secret bossů. My tady píšou lidi, aha. Tak proto jsem ho nemohl najít předtím. No jasně, hele, teď už to vidím, je tady vážně tlačítko schovaný, tam kde jsem říkal, akorát, že já jsem ho neznal ještě, předtím než jsem viděl tu mapu. Je to tady, mezi třema kameny, jasně, je tady switch. Aha, akorát je trošku zarostlý. Dobře, tak ho tady necháme teda, nic s ním nebudeme dělat, proč ne? Pokračujeme dál, jasně, tady už se nám to teda otevřelo, pohoda, můžeme pokračovat.
No jasně. O, já se mi taky líto. Co to je za pach? Co to je za pach? Odkud to jde? Co to je za pach? Identifikuj se. Celý obočichaj, ať sem kdo sem přijdou na to. To je vážně divný zápach. Chtělo by to eliminovat. Jo, to totiž uděláte, když někdo smrdíte. Znáte to. Znáte to, ne? V hromadné dopravě. Tak Doggy na mě zaútočil. Dogami bude první. A potom do Garesa. Jen ať vidí, co se stane s jejím partnerem. Dobrý. Tyjo, tak to jsem čekal, že nejsem tak tlustej. Stalo se. Tak, ještě jednu ránu. Aha. Kruciš. Nevadí. Už tam bude teďka jenom jedna sekera, tak to bude trošku lehčí. A roztrhám tě na půlko. Dobrý. Dobře, toto bylo těžší pro mě určitě. Dokonce dvakrát mě hitnul, ještě že mám tolik životu. Jak se tomu vyhnout? Wow, to byla dobrá rána. To byla dobrá rána. Tak to nevím, jak jsem se tomu měl vyhnout. Asi dost blbě, no. Jako spotkem by to nejspíš šlo, ale nejsem takový master, teda to fakt ne, fakt ne. Vlastně jsem zrůda tak trochu. 60 XP, 50 goldů. Novida? A blížíme se pomalu do Snowdinu. Je, tady budem obracet nějaký kruhy, jasně, kruhy. To je takový piškvorky, divný. Jasně, změním každé X-ko na O-čko. Není problém. To zvládám. Pak je tam ještě trojúhelník, jestli se nepletu, že? Jo. Můžu zpátky? Nemůžu, musím to resetovat. OK. Nevadí. Můžu to rozbít nějak? Resetovat? Jo, dobrý, jsem... OK, měl jsem udělat očka, otevřelo se to i tak, takže to jsem ještě zlejší, že jsem to udělal špatně. Jasně, změň každé X-ko na očko, není problém. To už jsem dělal, ale nepamatuju si to asi. Myslím si, že musíme... Takhle. Takhle, jo, ne. Měli jsme tam ještě zmáčknout tamto X-ko, resetovat. Můžu to zresetovat? Aha, ono je to všechno otevřené! Viděli jste to? Já ne, když jsem věděl, jak to mám udělat, jo, ono by zmáčknout to ještě tady a udělat to prostě tak, jak jsem to udělal a obejít tady to, jo, to bylo by to dost jednoduchý vlastně. Tady jsi! To je ten člověk! Budeš milovat ten puzzle. Byl vytvořený úžasným papi... Vážně, Sanci, pomoc! On pořád prochází mými hádankami. Měl by mě nechat je nejdřív vysvětlit. No a potom by měl být zastrašen a nechat mě užít si to. No možná, že úplně nemá rád ty hádanky. Ale každý má rád tyhle ty moje kousky. A co třeba Undyne? Náhodou nenávidí všechny hádanky? A ona nenávidí hádanky, ale miluje tyhle ty moje kousky. No, to dává smysl. Člověče! Co si jen myslíš? Hádanky nebo... Japes. Prosím, Japes. No dobře. V každém případě bude pokračovat. Ať souhlasíš nebo ne. A závisí to teda na tvojí odpovědi. Tak řekne mi něco úžasného jako odpověď. No jasně, protože Great Papyrus musí mít vždycky úžasná odpověď. Proč nevyřešíš tenhle ten puzzle sám? No. Jo, takhle. Takže já si to přečtu, sám si ho zapnu a sám si ho vyřeším. Dobře. No to je teda pěkně naškrábaný, očividně. Aha, on to nefunguje. To je škoda. Vypadá to, že tady je nějaký sušený pomeranč na zemi. Tady si to můžeme uložit, fajn. Jasně, pozor na psy. Prosím, hlaďte psy. Už jenom 8. Už jenom 8. Wow! To nám může být úplně jedno. Možná se půjdeme podívat ale dolů. Jo, vlastně sem, přesně. Aha, Sans byl líný postavit si pořádného sněhuláka. Ale Papyrus si dal na sobě záležet. Pokračujeme dál, tak jo, tak to zkusíme prostě jenom přejet tudy takhle. Jo, nám to může být fuk, most už tady je. Je to takový vykompenzovaný, protože... Za nějaký zápasy, které nás potkají, tak budou dlouhý a zase nemusíte řešit třeba ty puzzly. Zajímavý. Jak se daří? Jak se daří? Dobře, tak jo. Tak tě tu necháme. O, ty jsi tady.
Ztratil jsi se? Můžeme jít zpátky? Co nám řekneš? Pravděpodobně si rád zacvičíš. Dobře, dobře. V každém případě vítám každého, kdo tohle sleduje. A doufám, že máte fajn den. Helejte se, tohle to jde nějak vyřešit. Já si už nejsem jistý jak, ale chtěl bych to ukázat opravdu. Zkusím na to přijít a pak se vám ozvu. Tady to vlastně můžete řešit úplně jak chcete, ale prostě to neodevřete. Tyhle ty dveře můžete si najít pod Mysterious Door, jak mi tady někdo poslal, když to hrajeme živě. Tak se otevřou, až když dohrajete True Pacifist, což jsme v podstatě udělali minule, jen jsme tam nesplnili ten quest. Ale já jsem o tom mluvil, kdo viděl ten minulý run, tak ví, nemá cenu to hrát znova kvůli tomu, že to by se skoro nic nezměnilo. To říkám, jen ten jeden quest jsme dokončili. To by se vlastně dalo i loadnout a dohrát to. To by bylo na jednu epizodu. Ne, není potřeba. Mluvili jsme o tom, to stačí. No a právě kdybychom se na konci vyhnuli všem titulkům vývojářů ve Special Thanks, prostě jako srdíčko bychom tam poletovali a uhýbali se, tak by se tyhle ty dveře otevřely na všechny další savey. Tyjo, to je super to hrát takhle s vámi. Děkuju, že koukáte. Děkuju, že koukáte ať tady, nebo že chodíte na Twitch. A je tady Pesando Grando. No pojď, štěko. No pojď, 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 pojď. A to není malý štěko. To je velký štěko ve skutečnosti. Dobře, pokračujeme dál. No, sympatická hudba. O, štěka. Dobře, já to jenom chytám, to je úžasný. Si chci užít ten jeho štěkot, když je poslední. Dobře. Tak. A je to. Vyhrál si 80 XP, 60 golů, nemůžu ušetřit ani jednoho, jestli chci pravou genocidu. Nejde to. No. Tohle ještě není boj s papírem, ne? To je v pohodě. Jo, jo, to je v pohodě. To je v pohodě. Se mě zajímalo, jak se to změní tady. Člověče! Tohle je poslední a největší challenge, kterou potkáš. Střes se strašného teroru. Ten pes vpravo nahoře. Až řeknu, tak se to plně aktivuje. Kanon vystřelí, kopí budou bodat a čepele budou krájet. Každá část ukáže zvláštní druh násilí. A bude jenom ta nejmenší šance na toto přežít. Jsi připraven? Protože já jsem připraven to zapnout. Dobře. No, tak co se děje? Co ta odmlka? Odmlka? Jaká odmlka? Právě teď to aktivuju. Už? No, nevypadá to úplně aktivovaně. No popravdě. Říkal jsem si, že pravděpodobně by skrz to stejně prošel. A ani by to nebyla sranda. Oh, takže člověk tě jako porazil, jo? No, ne. Já ho chci chytit, takže se stanu slavným členem královské gardy. Ale všechno má svůj čas. A ten čas, co jsem věnoval pro tyhle ty hádanky, je jako, víš, je to jako házet, nebo věnovat ho slavení narozenin. Jako myslíš, bez pasti a ohně? Přesně. Je to zbytečné. No jo, no, slavení narození bez pasti a ohně. Nuda, znáte to. Ale možná, že budu, jasně, že budu trochu líný ohledně dalších hádanek. Nebo ty budeš? Počkat, já? Chystám se snad na něco? Ano, to je přesně to, co tvrdím. Ty jsi totiž pořád jenom na špatné straně barikády. Ty prostě nemáš správné publikum. A přemýšlej o tom, jak moc by se Undyne bavila, kdyby to viděla. Ty plameny, násilí. No, v každém případě nebudu to všechno plítvat na tebe, člověče. Musím prostě jenom ocenit, že ty přátelé, které už mám. Takže cená životní lekce. Myslím si, že teďka už bychom měli být ve Snowdinu a potkáme tam, myslím, nebude tam Monster Kid už, nebude tam takový ten raptor, ten krokodýlek, já myslím, že by mohl být, ale obchod, super, jeden zbývá. A nepočítaj Sance právě, já myslím, že ne, že to musíte před Sancem zabít. Teda před papírem, můžu použít krabici, jasně. A hele, to jsem nevěděl, počkejte, asi sem dám kusy sněhuláka. A stick, protože už nebudu bojovat se psama, tak je to jedno.
ale vezmeme si tu rukavici. To je v pohodě. Znova si to uložíme, i když ještě si pem nakoupit asi. Pem nakoupit. No, zdravím, co ti můžu nabídnout? Já si myslím, že manly bandana, je tohle etek plus 2, jasně můžu je praštit rukavici. Vyzývám vás na souboj. Já si myslím, že bandánu si klidně dáme, nic lepšího teď stejně není, ne? Tak bandánu, ano, koupit. 600, tyjo, to je na ten klíč na konci, úplně super, abyste se mohli podívat do toho domu vedle Blukyho, ale to taky znáte z minulého ranu. Dobře, no, já si asi vezmu radši ten bicykl, ten asi zní líp, protože se můžete healnout dvakrát a míň. Jasně, nesu až moc věcí. Já si myslím, že bychom ještě teoreticky mohli něco odložit do truhly a jít si ještě nakoupit. Na druhou stranu nemělo by nás teďka čekat nic těžkého, no, takže... Nevím, no. Ježišmarja, ale já jsme ukryl by ho. Jak jste si asi všimli, ta genocidní run se vlastně liší od toho původního, na který jsme to hráli, i tím, že některé puzzle nemusíme plnit a konkrétně o ten papirův jsme vlastně přišli opakovaně, není potřeba to všechno procházet. Pokud byste to chtěli však porovnat s tou původní sérií před dvěma lety, určitě se mrkněte, stále za to všechno se tam překládali, jak nejlépe to šlo. Je to na vás, já tu hru osobně miluju, je to jedna z mých nejoblíbenějších her vůbec a ta série je taky asi jedna z mých nejoblíbenějších. Takže jestli chcete, zadejte si McCitron Undertale a určitě vám to najde právě tu sérii z doby před dvěma lety. V každém případě mějte se pěkně, uvidíme se u dalšího videa a tentokrát počkám na vás u Grilbyho. Zatím se mějte a čau čau!